Malča Duková a nacházíme se na Čechitas, což je letní škola, kde se učí holky IT. Je to tady super, jsme tady už od pondělí a učíme se základy programování, tvorby webových stránek a dneska jsme zrovna na fakultě, kde se učíme z roboty, což znamená, jak toho robota naprogramovat a co vlastně takový robot může dělat. Protože jsme tady všichni do toho zapálené, tak nám to strašně rychle utíká, ale o to víc nás to baví a těšíme se, co dalšího se ještě dozvíme. Moje jméno je Pavla Berchová a pracuji pro organizaci Čechitas, která se věnuje vzdělávání a edukaci v informačních technologiích. Dneska tady na ČVUT máme program s letní školou a učíme holky středoškolačky programovat s LEGO roboty. Výsledek práce určitě za chvíli uvidíte. Celý týden je vlastně založený o tom, že my učíme holky tvořit web, učíme je programovat a výsledkem vlastně celého týdne je hackathon, kdy holky potom vymyslí svoje projekty a večer odprezentují, co se naučili. Tento projekt už děláme čtvrtým rokem, děláme ho v Praze i v Brně a je to naše taková srdcovka, protože Čechitas je organizace, která dneska slaví čtvrté narozeniny a tohle je vlastně projekt, který s námi jde úplně od začátku. Je důležitý to, že robot sám si jakoby nic nepamatuje. On v podstatě vykonává slepě ty příkazy, co mu dáte. Dáte mu příkaz jeď 2 sekundy a on pojede 2 sekundy, ale potom už vlastně neví zpětně, že to dělal. A ještě bych chtěla říct, že dneska odpoledne jdeme na exkurzi do Microsoftu. Těšíme se na všechny exkurze, které tady budou, ale ten Microsoft je pro nás ještě takový zajímavější tím, že je to obrovská firma, kterou všichni znají. Ale samozřejmě to jsou i další, do kterých jsme šli, jako je například Nestlé nebo Škoda. Jsme v Praze a nacházíme se na střeše Microsoftu, což je pro nás všechny holky super, protože jsme tady, většina z nás nikdy nebyli a dozvěděli jsme se neuvěřitelné věci. Měli jsme tady dlouhou přednášku a tak je to vlastně celý tenhle týden. Každý den se dozvídáme něco nového, něco zajímavého právě z IT, od grafiky po různé LEGO roboty. A zítra nás čeká samotné programování, což vlastně všechny naše zkušenosti se oskouší poslední den v hackathonu, kde si společně zasoutěžíme o ten nejlepší projekt. Zaujaly mě všechny příběhy úspěšných žen v IT, které nám dneska vyprávěly, co v životě dělali, jak se k tomu dostali. A neuvěřitelně mě to inspirovalo. Já se sama ráda dívám na různé reportáže, jako je Tex nebo i z amerických. Já třeba mám ráda Steve Jobse, není to žena, ale jeho proslov na univerzitě byl neuvěřitelný. Takže ta dnešní přednáška pro mě byla hodně osobní a myslím si, že mi to dalo do života.